No. Toník sa vyžíva. Co je tam? No ideme, poď. Tak jdeme se podívat do Bubákova. Vchod do paláca. Vrátnica. Toto je nejaká budova, ale ja neviem presne, čo tam bolo. Hrdina Toník už išiel donútra. Ale uvidíme, dokedy mu to vydrží. No a ideme do... Tuto zrejme boli nejaké izby, si myslím. Toto boli asi všetko izby. A tam to už vyzerá tak naozaj akože strašne zosypane. Ale toto je tá jedna budova z viacerých. Jak je to romantický. To nelíbí, ty krásný zátiší. No poď. Co v tom být? Jak je to romantický, to je takový... Tuto je akože po schodoch, tuto si niekto trúfal, ale teda ja určite ne. Nikdo si trůfal, ne? To bych chtěl mít. No, krásně. Jako Ale si jenom zábradlí. A já bych máš pes. presne, ty blázen. No, podívej, je to tam takový krásný. Ale už ďalej nejdeme. A se dobrá sem, co když půjdu koupit? A podívej, to normálně proražený zdi. A jsou i šípky na zemi. To je začátek jenom takový velká. Tady byly nějaký koupelny. Já hledám ty bubáky a budu asi spál. Tam má smůlu, já už jsem tady, viď? Tady bude pršet, tak nechci být jako v dešti, jak jsme vyrazili víc dřív. Tak je to tu. No. A mám To odvážnou ženu, odporné. podívej, tečí taky. Chodí za mnou. No. Takže tady jezdí samý parkanti, tak jsou na zemi žráty nakreslený. Jak samý grafity, viď? No. A tady asi, kdybych chtěl... Tak môžeme prelezať tady to. Keď sa dá. Prelezeš? Že? Ukáž. No ale to je střecha, aby si se nepropadla. To je strecha. No. Ale to vypadalo jak zvon, ten otvor. No. Že já bych tam prolez, Ne, to no. Poďme ale naspäť. to střecha, ta střecha je nějaký... No, tak pojď už. Pojď. Jak šlápneš někam a zjistíš, že se něco neprýmá. Bacha, nespadni. Ježiši Kriste, to no. Musím si tě hlídat. Ty schody sú také zachovalé celkom. Grafity popadají. Možná tu niečo spadne na hlavu. A máme hned vedľa novú Pinelku. Keď nám z toho švihne náhodou. Jako... A myslím si, že večer by to tu bolo také zaujímavejšie. S takým svetielkom v ruke ísť. No tak ale počítam, že by som si musela aspoň 5 pampersok zobrať. No,
Tam bola hore strecha. Je to tu dosť veľké. To vypadá to krásně. Krásne to vypadá, úplne romanticky. Ne, tady jsou jiní, kteří si dávají stezku odvahy. Buď sem šli tvořit něco, nebo se přišli bát jako my. Oni sa prišli báť. Lebo toto je známe Tady jsme všade. v té budově. Podľa toho, čo sa tu robilo. Jeskinko, kdo v tobě podívá? Jeskinky. Jako diali sa tu všelijaké veci. Ale tady vidíš těch svíček spálených. Tady dělali ty obřady těch do dešů. Tu inak chodia takí všelijakí. Ale tady jsou dveře dovnitř, já se tam podívám. A tady další hromadný hrob. Ty si hromadný hrob, prosím ťa. Tak co to tam je za díru? Že to sú odpadové jamy, ty. No toto nevyzerá vôbec Ale tady to je pekne. ta budova, co jsme koukali tou střechou. Tuto pozor, to no, pozri. Keď náhodou, akože tam chceš ísť. Ja tam teda nejdem. Asi už. Nechoď tam, počúvaj, hen tam sa fakt prepadá ten strop. No, ale ten strop je romantický. Úplne romantický je ten Já bych strop. po něm chodil. To je prostě zábava, za zábavou. Je ta chodba, jak jsme šli venkem. A já nemám papat tam na to. Tam jsou nějaký koupelny, vidím tam kachlíky. No ale tam už nechoď fakt, lebo tam to je vo veľmi zlom stave. Nejde zapnout. Protože mám zaplnit to vysílání, víš? Čo? No, že vysílám, tak mi nejde zapnout baterka, teď jsem to zkoušel. Jaj? Já to zkusím ještě tak ten oblbnout. Svítilna je vypnutá, nejde, ani nástrojím. Tuto neviem teda, čo akože bolo. No, ale Vyzerá to tu no toto je romantický. úplne romantické, no. Já bych tady klidně souvodil. No môžeš, nájdi si partnerku na to. Danko, pojď sem. Nejdem. Máme krásnou líšku. Toniku, Nějak v hororu. Když si představím, že je nějaký toho masovýho vraha. vieš čo, ja idem von. Co se ti zase nelíbí? Masového vraha, ty Že ty se bojíš i slova. Ale Ne, všude jsou slova je to svíčky. nepříjemné. Všude jsou tady svíčky. No tak Sonda. já nevím, člověk něco řekne a hned je to To je blázené. dělá, jak kdybych byl ten masový vrah. Choď už. Bu, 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 bu. Však, Normální Ale- starý baráž tady, no. ale poviem, Pilka je z 19. století. Ale ta Pinelka je z 19. století, postavili 1920. Takže nějakých 100 let stará, nebo kolik. 100 rokov, ono to boli vlastne, prvýkrát to boli kúpele, tuto. A potom, A počkej, já zkusím přeleštit foťák. tuto je tiež nejaké, tu pôjdeme asi sem pozrieť do tejto budovy. A teď? Neviem, kde boli tí ubytovne pre zamestnancov. Teď vím, že tady byl, že ty blázen. No a tuto je to už naozaj v strašnom stave. Toto fakt neviem, čo bola za budova. Len mám taký dojem, že to bola tá ubytovňa tých lekárov a sestričiek. No tuto je akože ísť, keby bol vietor, tak asi ne. Tam by ti asi padalo na hlavu všetko možné.
Len to už tam končí. Tam už končí ten barák. Ale hen tam je ešte niečo. Ale tak já nevím, tam je to nějaký zaval. Mně se zdálo, že už je tam jenom les. A to je normálně, hele, to je jak v hororu. Fakt je to jak v hororu. No jo, vypadá to tam strašidelně, no. Počkej. Jsem tu, můj buba. No, No, on peklo, takže já se pekla nebojím. No pojď, ženo, kde tě mám? tu som. No, tu. Počkej. Ale občas tu najdeš hovno. No. Aj to sa tu nachádza. Ale hen tam je niečo. Toníku. Tam sú budovy. A tam něco je? Kde? Jo, tam jsou ty Danci. To Danieli. Tam Danieli? Jen se neslyšela, jak tam klíkají. Áno, počujeme čo. No, to jsou Danieli, ne duchové, jo. Ale další hromadné zvuk. Ale Samá jama, tady tam nejvíc jde šlápnu. to treba dávať tuto fakt pozor. To tam boli podľa mňa... Toníku, tuto ideme, hneď budova. Já se chci podívat tam, pak se vrátíme, to, nebo... Ja nejdem cez to drevo tam šlapať, čož to je. Tak poď tady to. A podívej na ty kráček, na ty křoví. Normálně, když si vezmeš ten hororový film, ty kořeny, jak to žrali ty lidi. No, podívej to sami, jo. To je fakt jak v hororu. Tady je, jak kdyby 100 let se zastavil čas. Taká krásna nedelná prechádzka na odpočinok. Toto je úplne, že... Tady, kdyby se stala v noci vražda, tam byla vyděšená ještě techniky. Ale podívej, a tady je další, dívej. Toto tu tak akože tak naháňa také divné pocity. Neviem, čo to tam mohlo byť. Netuším. Normálně já poprvé vidím v lese. Ale Pozri sa na toto. poprvé vidím normálně liány. To máme liány. To je tu. Tu je tiež nejaká budova. Ale to je tam asi vážne nejsť. Neviem. Aj tam je nejaká budova. Neviem, či to dobre vidíte. No nikoho hen tam nič není. Ale tam něco je, tam je nějaký barák. Tuto je, ale ne hen tam. Tu jak je dusno. Ne, to snad ne, ale to fakt je to tady děsivý. Já se bojím. Jasné, ty sa bojíš. Jasné. Ale je tady život. Je tady Ale myslím, že by sme neboli moc veľkí. No, to sú tí dvaja na tej motorke. takže lidi jsou tady. Tu chodia Ale za začíná prchat. tými senzáciami. Nás asi dážď vyžene, myslím si. Tady jsou normálně ty. Ale ako majú veľkú odvahu, že tam idú nahore. No, ale toto vyzerá naozaj ako... To by som povedala, že tuto bola niekde v raji nejaká jedáleň a spoločenské miestnosti. A tam sa už ale naozaj nedá vliesť, lebo to je už v hroznom stave. Už tam človek riskuje naozaj život. Mám taký dojem, že my zmokneme. To bude tiež také romantické, že to niku.
No poď ty, hrdino. Ale počúvaj, ja tam nejdem až, lebo začína pršať, ty. Potom budem utekať, ne? Celou dobu na to čekáme. Ale dobre, ale tak... No, to se trošku zvažím, já se stejně potřebuji vysprchovat, 2 dní jsem nebyl do sprchy. Však ideme tady to takto. Tuto niekedy Tak jdeme po té cestě. bola aj voda, no. Neviem, či... No, ale tady je normálně Hakenkreuz, jo. Asi tady vyvolávali bubáky. Tady nějaký pracovní nástroj. Tak, zas mi nebudu chodit, by se tady by se zabila i koza, ty vado. No tuto určite ne, teda Ale ako našel jsem tu i samopal. začína pršať. Tuto je to už akože fakt v zlom stave. Tam sa nedá vliesť. Je to naozaj nebezpečné. Asi druhá světová. Hračka. Ale nejsme tu sami. Hrdinovia veľkí. Tady je tak. A začína pršať. To je tu také... Po 2 měsících tu No, toto je tu... tady na ty bubáky jsou fronty. Naozaj akože... Ale chodia sem zďaleka. Aj toto mám taký dojem, že sú nejakí zahraniční, čo sú tu. Za senzáciami, kto sa naháňa. Možno, že ste niečo videli aj na TikToku. Toto je... Také... Nechutné je to, no. Toníku, moc tam nelez. No. Nechoď tam už, Toníku, tam to naozaj padá, poď dole. Tam neviem, čo je. Báli se vlízt dovnitř. Ja som sa nebala, babka na mňa hučala, aby sme šli hele. preč. Pozůstatky sovětské éry, nebo socialistické. Poznáváš to? A to vidím čisto. Tak určite sú aj hroznejšie miesta než toto, ale keby človek vedel presne, jak to tu prebiehalo. Čo viem len to, že sa tu naozaj robili také pokusy na ľuďoch. To boli deti, ženy, muži. Proste bolo to hrozné. Budovy jsou jako, tady je i okýnko na výdej jídla nebo léku. No, neviem. No, jako, Toto jako neviem, docela neviem, hezký, čo je no. za budova. Fakt to neviem. Nevím, já bych ty holky sem pozval, normálně na rande. Ty si blázen. Je to romantický, oni by se báli, ale lepili by se na mě. Ale len kvôli tomu, že by sa báli. Ale tamhle je nějaká jeskyně. Nějaká funkevní jeskyně a schody do nebe. No, tuto neviem, či to není tá Ale väža. tady jsou nějaký schody do nebe, ale nevím, jestli na ně půjdu. Tam nechoď. Nejdu. Sú tam nejaké také schody. No. Tady je taky něco z betonu. Jo, to jsou protitankový zábrany. To se kdysi dělalo, To bolo- se z toho zeď okolo českých hranic. Tam máš ten nájezd, Počúvaj, a to, postupuje Toníku, to bolo postavené toto 36, myslím, že. Co? 1920. Ale myslím, potom je teda postavené, áno, v 20. roku, ale potom, čo tu bola vlastne Pinelka, tak to bolo od roku 36, myslím. No toto je... No, kde je ten... No tu musíme ísť naspäť, to no. To je další barák. Normálně ten fakt, jak když se dostavíš v čase. Já tam je nechápu to hlavy.
Čo je tu nejaká madrac, alebo čo? Toto je gauč, bože. Fuj. No, tady to môžeme prejsť. Fuj, moja hlava. Ale počkaj, kde je tá väža? Vidíme, tudy půjde po cestě k autu. Ja viem, ale tá väža... Toto... No tak to by... To ti poviem pravdu, akože určite v tme to si musí ísť naozaj taký... Lebo není to sranda aj kvôli bezpečnosti. Akože nevieš, čo, kde na teba spadne nejaký strop, alebo... Tam ještě ani nekouřil. Vidíte, že na mě pořád tlačíš hned ven. Ale ja ťa netlačím von, ale... Však tady to už vidíme a potom tam už vlastne sme boli. Áno, ale... Já se nebudu trmat se přes ty kotáry, když je tady chodí. Ale však ja som ti nepovedala, aby sme tady išli. Teraz ti není nic vidět, žádný duchovatý nechodí. A tuto máme normálny les, krásny. Ľudí je tu dosť. Ľudia tu chodia do lesíka, lebo je tu nádherné. Až na túto starú barabizňu, že čo to tu kazí dojem. A všetko to je také fakt škaredé. Ale nikto to asi nezbúra. Ale jako vypadá to dobře, to je fakt, je to kabej plot. No jako takový skanzen je to dobrý. No ale hen tam ešte jak je... Tam sa pôjdeme pozrieť, tam vlezeme. Čo som ti to ukazovala, taký ten vchod, taký... No i s tím bubákem nahoru. To už Andy viděla. Ne, Ukázal všechno. ale to nemyslím. Ti ukážem, kde to je. To je ešte kúsok takto. Andy na rovinu je tady trnul jak svině. To je turistická atrakce. Oni chodia aj do lesa len. Ne, na toto. Lebo je tu chladno, no. Chladnejšie než v bytovkách. Zde umřel Alfons Duduš. Ale tam neviem, že... Zase budem mať nohy špinavé, moje nervy. Od prachu. Neviem, toto som vám asi ukázala. Ale ešte by tu mali byť nejaké budovy. Toto je taký krásny slomček, rozožraný. A je tu ešte taký jak plot to bolo, alebo také niečo asi. Neviem, idem pozrieť. Tuto. Tam by sa malo dať vliesť. Ale či tam ešte budú tie budovy nejaké, neviem. Kde to je? Počkať. Aha. Tuto. Toniku! Kde je hrdina? Tuto ešte neviem, či niečo nebude. Ale toto je tu. Tu je chodník. Nie je. To isté, bo však od mala malinka ho ono, od mala malinka ho.
Ne. Už ho zobrali nejakí bubáci asi. Stále chcel bubákov. Tak možno nejaký bubák tam bol. No, a to nikam není. Alebo už sedí v aute. Sedí. Kde ten pán je? Tak.